Ahoj, my jsme kupáči z Hradce Králové, já jsem Petr Kodeš. Já jsem Štěpán Arazim. Já jsem Erik Prekop. A budeme napodobovat gól Davida Zoubka. Tak jdem na to, borci. Jdem na to. Jdem na to. On! Hej, co to bylo? Jsi živej. Ty vole, jako ho kousek! No, je to tam! Může být! Spadí! Nazdár! Je to tam. A bylo to v tom centru, co nevím.